Čau lidi, mám tady další video z Mimo dvojky a vy si tam všimnete, že nemám stovku, víte proč? Jo, mám jedničku. Cože? Jde vzát ty Roberty? No to je jedno. No to není jedno, ale okej. Já jsem to řekl, ale to je jedno. V minulém videu jdi do háje, Touko. Jsem získal vajco. Zase. A 2000 je vajíček. Jdeme získat XPčka, no. Ty jsi vejce? Ne, nejsiš. Jsi shark. Ježišmarja. To je ta paní, co má hodně. Jak? Jsem zvědavý, kolik ty dostanu XPček, že? Cápka mě zabila. Tam o malinko je lepší, ale už mám tak dobrý zbraně proti všem. Really, třeba tam má strašně špatný věci a je strašně dobrý level. Ona má i dvoj. Jak se vůbec získává dvoj? No to nějak zjistím. Ne, nezjistím, ale to je jedno. On to vyhrál. Já se ani nedivím. Tajná paní. Tam na veřejnosti prostě... On byl, ten Shark byl. Ten šerif. Já jako kdybych to Mimo dvojku nikdy nehrál, když to hraju skoro 2 roky. Jo, protože já bych třeba už měl 5. Rebirth. A já jsem nevěděl, jak se to dělá. Jsem si teď koukal na videjko. A jak jsem to pochopil. Je to lehký. Hop, hop. Spawnuju. Zase spawnuju, počkat. Prčice. Ale já jsem to jednou udělal. Kam teď je ode mě? Na 100 kilometrů vzdálenost. Já jsem to říkal. Kudy? Kamo? Kamo, proč? Pořád! Po mně! Teď!